Bude to dneska večer? Jsem gladiátora. Já jsem si ho dneska prohlídl. Jak jim to nechce chytit. Vítejte na největší akci letošního roku. Nokia Freestyle Motocross Gladiator Games 2007. Dobrý večer. Moje jméno je Leoš Pastrána a jsem nejhorší motocrossový jezdec světa. Ale mám tady skvělý tým. Pojďme přivítat jezdce, který vás tady budou dneska velmi dobře bavit. Dámy a pánové, Morgan Carlson přichází jako první. Morgan Carlson, 27 let. Pochopili jste už zejména, že není ani z kolébky tohoto sportu Spojených států a Kanady, ale ze Švédska. Potlesk pro Morgana. Jako druhý Regan Sieg. To už je Kanada, konkrétně Vernon, jeden z nejdéle jezdících riderů, svobodný, 13 let jezdí, 7 let závodí. Potlesk Regan Sieg. Velký potlesk pro prvního českého zástupce Martin Koreň. Martin Koreň, 24 let, Praha, jezdí od 4 let. Od 13 jezdí motocross, od 20 FMX. Martin Koreň. Jeff Fair. Potlesk pro Jeffa. Britská Kolumbie, tam se narodil, to je v Kanadě. Jeho přezdívka je taky Kanada. Jeho nejoblíbenějším sportem je rally a nejvíc nenávidí hokej. Jeff Fair. A teď velká naděje našeho FMX, Aleš Líman, 23 let. Přátelé, Aleš Líman a jeho největší vizitkou je 32 zlomenin v jeho kariéře. Aleš Líman. Dustin Miller, další závodník, Santa Rosa z Kalifornie. Nejlepší moment k ježdění, jak říká sám, nejlepší chvíle je každý den. Dustin Miller! Jako další, prosím, přivítejte Shawna Nielsena. Shawn Nielsen, 24 let, Gunnison, Utah, USA. Jeden vůbec z nejlepších jezdců světa ve volném terénu. Přivítejme
tady na gladiátorském pódiu Shona Wilsona. A teď už poslední z našich, potlesk pro Davida Rejska. 21 let, otec a jeho 4 sourozenci si zvolili za svůj osud motorku. David Rejsek! Vím, že by se to nemělo říkat, ale na závěr to nejlepší, možná dnes nejočekávanější jezdec. Největší potlesk pro v úvozovkách největší hvězdu programu. Wiley Fulmer, 20 let, jeden z nejmladších jezdců vůbec. Už v 16 dokázal dát backflip a jeho heslo vyhrát všechno a skončit sezónu zdravý a bohatý. Wiley Fulmer, potlesk pro všechny gladiátory. Gentlemen, it's your time, take your motorcycles, take your bikes. Dámy a pánové, začínáme show.